Tak dobrý večer, slyšíte mě? Slyšíte mě, že? Je 6, tak já bych začala, já vás tady moc srdečně vítám. Slyšíte mě všichni, i vy vzadu? Všichni mě slyší, i ti, co sedí úplně vzadu? Jo, super. Tak ještě jednou dobrý večer. Já vás vítám v My Kitchen. My jsme Raw Veganské Bistro a já jsem zakladatelkou tady toho celého projektu. A mojí velkou vášní tak je právě to tvoření ze semínek a oříšků a využívání fakt jako těch přírodních zdrojů v té jejich úplně nejpřírodnější, nejpřirozenější podobě. Já jsem byla vegankou 12 let a bylo to pro mě jako hrozně naplňující období v tom, že jsem začala opravdu experimentovat s tím jídlem. Mě nikdy nebavilo moc jako vaření, ale ta říše semínek a oříšků tak mě jako pohltila natolik, jo, že jsem najednou začala vnímat, kolik různých věcí se z toho dá tvořit, že mě to začalo bavit jako proces. A já, když jsem v kuchyni, tak to fakt jako vnímám jako meditaci v pohybu. Nevím, jestli to znáte, když se do toho fakt jako zaberete a teďka fakt ty chutě jako přichází a přichází nový nápady. A já bych vám moc ráda něco z toho, jak mě to baví a toho, proč to vlastně dělám a proč jsem tady to celé založila, tak bych vám to moc ráda aspoň trošku dneska přiblížila a předala. Já teda normálně nedělám takhle velké workshopy, normálně nemluvím na mikrofon, tak doufám, že zním aspoň trošku přirozeně. Normálně ty workshopy mívám tak do 10 lidí, aby si všichni něco z té tvorby mohli vyzkoušet. Takže když budete mít jakékoliv dotazy, nebudete na to vidět, tak klidně vstaňte, přijďte se podívat. Nebo když byste si chtěli něco z toho vyzkoušet, byť i v tom velkém počtu, tak se klidně jako přihlašte, že chcete. Budu moc ráda. Já bych na úvod ještě moc ráda řekla, proč ty semínka jsou pro mě tak důležitý. Já totiž věřím v to, a ono to tak je, že to malé semínko v sobě nese celý ten lidský život. A v tom malém semínku si to předává po staletí, generace, až vlastně až do počátku naší země. A ta příroda fakt tím, jak umí jako reprodukovat ten život, tak v tom malém semínečku tak dokáže zachovat všechno, co je pro ten život důležité. A já věřím v to, že když budeme ten život z toho malého semínka, z těch oříšků, z těch vlastně základů života, kdy to semínko ví, jak z toho vyklíčit a vyrůst v obrovský strom, tak když budeme v té živé podobě přijímat tady tu fakt jako živou stravu, pro nás přirozenou stravu, stravu z přírody, a když ji budeme přijímat, tak vlastně budeme přijímat tu informaci toho života do nás. Jo? A tím se budeme mnohem víc jako propojovat s tou přírodou samotnou. Jo? Budeme podle mě mnohem víc propojení s tím životem samotným. Tak, já vám teď ještě asi řeknu to, co jsem si pro vás na dnešek přichystala, co nás dneska čeká. Doufám, že nám to vyjde tak na hodinku. Bude to spojené s ochutnávkami a na začátek bych ráda udělala kokosovo-mandlový mlíko. Každý dostane trošičku na ochutnání. Řekneme si, jaký jsou možný způsoby využití jak toho mlíka třeba, tak těch zbytků. A určitě budu moc ráda, když se připojíte nějakýma svýma podnětama, protože věřím tomu, že většina z vás si doma nějaký veganský aro věci připravuje. Asi všichni, že? Všichni pokivují, tak asi ano.
A potom si připravíme semínkovou pomazánku a bude to spíš takový návod na to, co všechno se z těch namočených semínek a oříšků dá připravit. Já vám tady tak jakože naťuknu pár různých jako ingrediencí a příchutí toho, jak se ta pomazánka dá připravit. A jenom takový malý naťuknutí toho, jakou hostinu z toho můžete připravit, jak se to fakt dá jakoby na různý způsoby využít, tak aby to nebylo nudný, aby to prostě nebylo fakt jenom jako trošku pomazánky s chlebem, ale aby to bylo jako takový barevnější a zajímavější. Ukážu vám, jak si připravit zeleninu na, nebo ty semínka a zeleninu k tomu na krekry. Ty tady budeme moci aj ochutnat. A potom jsem si připravila rýžový papír a suší papír. Z toho naděláme rolky a uděláme si k tomu dip. Jo? Takže bude to i ochutnávací. Doufám, že vyjde na všechny, abyste mohli poochutnat. A to bude asi všechno. Tak se pojďme vrhnout do toho. Možná fakt jako během toho, jak budu různý ty věci připravovat, tak ono to bude třeba jako trvat nějakou chvíli, tak neváhejte a updejte se. Berme to spíš jako takovou jako i diskuzi na téma té ro stravy a přípravy ro pokrmu. Tak, já jsem si tady namočila mandle. My si vždycky namáčíme 100 gramů mandlí, 100 gramů kokosu. Potom to zalíváme tak litrem a půl vody. A tady tohle rozmixujeme. A potom to předsadíme na to mléko. Ono se teda bohužel během toho mixování nedá moc mluvit, takže to bude vždycky taková jako mrtvá chvíle. Tak, kdo dělá mlíko doma? A jak to připravujete? Přes punčochu? No, mám to, takovou sítku prodloženou. Jo. Kdo stání na trhu, je velká řada pytlíků na tom. Jo? Je to velice jako pohodlný přes ten pytlík to udělat. My to děláme jenom přes punčochu, protože se toho fakt jako vytlačí velká spousta. Je to prostě hezky vysušený, to, co zbyde, ta drť. Dá se to udělat i přes odšťavňovač. Já mám tamhle v rohu, když se otočíte, tam v rohu jsou nízkootáčkové odšťavňovače, do kterého, když jako vylijete tady tu namixovanou směs, tak ona vám krásně vlastně oddělí tu rozmixovanou směs od toho mléka. A je to vlastně úplně stejný proces, nebo ten výsledek je úplně stejný, jako když to uděláte takhle ručně. Já ten nepoužívám rukavice, doufám, že tím nikoho neurazím, ale umyla jsem si ruce předtím, taky mám čistý. Tak. No a tady tohle je úplně teda ideální základ pro jakýkoliv smoothie. Já si vždycky na jaře dělám takový jako kůry, nevím, jestli detoxikační, ale prostě kůry, kdy si do něčeho takového mixuju třeba špenát, mango, opravdu jako i tu zeleninu, listovou zeleninu, to, co roste na zahrádce, jo, jak to začne jako vyrážet různý druhy salátů. A k tomu třeba je úžasný to tropické ovoce, protože to tomu dodá zase jako úžasnou chuť. Tak já nevím teďka, jak prakticky to bude, jestli to budu nosit každému zvlášť. Nechcete si sem nějak, nebo kolovat, posílat, jo? Tak kolik nás tady je? Hodně, no. Tak doufám, že vyjde na všecky.
Jo. Jo, záleží to na velikosti těch semínek. Čím menší semínko, tím kratší dobu potřebuje. Já mám vypozorovaný, že ideální pro ty menší semínka, jako je třeba sezám, alen, tak stačí tak 3 hodiny. Pro třeba slunečnici je optimálních tak 6 hodin. Pro ty největší, jako třeba kešu a mandle, tak je ideální tak těch 9 hodin. Já se ještě zeptám, namáš to do teplé vody nebo takové nějaké vlažné a normální nebo usolené? Já jsem četla třeba návod, jako, že lehce usolená voda, že to jako rychle vejde. Tak možná to jakoby nastartuje ten proces klíčení jako rychleji, ale já namáčím teda do normální a spíš mně přijde, že je dobrý to tam opravdu v té vodě nechat dostatečně dlouho. Tak jak říkám, jako minimálně ty 3 hodiny na ty malý semínka, 6 hodin na větší a fakt těch 6 až 9 na ty větší, aby prostě to mělo šanci tu vodu nasát. Ještě s těma semínkama je to tak, že každý semínko a oříšek se hodí na něco jiného. Kešu oříšky, ty když jenom jako namočíte a rozmixujete, tak z toho vznikne jako hrozně příjemná. Kolik jich ještě budeme potřebovat? A tam přicházejí další a další. No, ty kešu oříšky ideální třeba na sladký krémy. Ono, když je namočíte a jenom rozmixujete kešu, tak oni mají fakt jako takovou lehce nasládlou příchuť. Len, když namočíte, nebo i když ho nenamočíte, je ideální pro vegany na využití jako místo vajíčka. Protože když ho namočíte a rozmixujete, tak ono to má takovou konzistenci, jak našlehané vajíčko, jako i žloudek, i bílek. A ono to má i takové vlastnosti. Takže na jedno vajíčko my používáme tak deci toho lněného semínka rozmixovaného. A opravdu jakoby, ty vlastnosti toho semínka jsou velice podobné vajíčku, že to krásně jako spojí tu hmotu. A nebo my připravujeme, jako dá se to právě udělat jako i v té raw verzi, že děláme veggie burgery z nastrouhané řepy a mrkve a do toho přimícháváme právě jenom rozmixovaný na sucho ty lněný semínka a když to nasypete do té směsi, tak oni ty semínka vlastně nabobtnají v té směsi a krásně právě nasajou tu vodu z té červené řepy a potom z toho můžete, a ono nevyšlo, že? Potom z toho můžete udělat jako placičky na ty veggie burgery, nechat si je třeba vysušit v sušičce a máte fakt jako úžasné karbanátky bez vajíček, bez mouky, jenom prostě ze zeleniny a semínek. Na kolik lidí nevyšlo toho mlíka? Kdo ještě nemá? Kolik lidí nemá? Tak já skočím ještě dopředu, my máme nějaký nadělaný v ledničce, ať můžete ochutnat. Já vám vezmu. Cože? No. Tak. Já asi budu potřebovat nějakého chlapa. Super, děkuji. Tak kolik vás nemá teda? 1, 2, 3. Tady do toho taky ideální třeba banán, různý super potraviny, sirupy si do toho můžete přimíchat, kakao, fakt jako úplně cokoliv, prostě využívat jako normální mlíko na všecko. Co tady s tím? Pomazánku.
Úplně super je, ono je to fakt už jako hodně vysušený, takový drtivý, tak ochutit si to buď to na slano nebo na sladko a tím, že na slano do toho můžete přidat lahutkový droždí třeba, můžete zakapat sojovkou, trošku posolit a dát to do sušičky a vysušit. A ono se to i tak jakože trošku na kousičku je, že jsou z toho takový, jako, no, jako kousičky, že to tak jako drží pohromadě a je to potom úplně úžasná zásypka na saláty. Jo? Úplně stačí obyčejná sušička, kdo nemáte jako profi sušičku. Já mám doma pořád takovou tu obyčejnou kulatou sušičku na ovoce. Tak ochutit to buď to teda na slano takto, jo? A na saláty potom, nebo nějaký koření, vaše oblíbené koření, nebo třeba curry je do toho úplně úžasný. Chili papričky a máte zase jako chili posypku. A nebo na sladko, že to můžete polít třeba nějakým syrupem, nasekat do toho hrozinky, brusinky, datle, cokoliv jako sladkýho a zase to nechat zasušit a ona vám z toho vznikne taková raw granola. Jo? Můžete zase i do toho třeba přimíchat, když to chcete jakoby na strukturu trošku jinak, tak přimíchat namočených semínek a nechat to usušit jako i s tím a ono se vám to fakt jakoby tak pěkně pospojuje, že vám z toho vznikne granola. Taková domácí raw, moc příjemná. Do té sušičky to dáváte jen tak? Nepropadne to? Záleží na tom, jakou máte sušičku. Když tam jsou menší díry, tak to většinou jako nepropadá. Když tam jsou větší díry, tak do sušiček se často dělají takový, do těch profi, do těch lepších sušiček se dělají takovýhle jako silikonový podložky. A doma já jsem si vždycky poradila s pečícím papírem, že jsem ho nastříhala a dala jsem ho na to. Ono je vždycky jakoby dobrý na ty třeba první 3 hodiny, než se to jako pospojuje a než to trošičku proschne, tak to dát na ten pečící papír. Tak. Pojďme se teda teďka pustit do pomazánky. Do pomazánky. Ten základ, tak jsou namočený semínka a oříšky. Když s tím budete chtít začít a opravdu to doma jako plně využívat, tak je úplně ideální zajít do zdraví výživy a nakoupit si různý druhy oříšků a semínek a potom si to namáčet jako tak, že fakt si dáte jakože třeba lžicu od všech, jo, nebo od některých, ale střídat to, protože když jako budete dobře střídat ty různý semínka, oříšky, obiloviny, luštěniny, tak jako nebudete muset mít strach, že vám chybí proteiny, jo, že by vašemu tělu cokoliv chybělo, protože ono se to jakoby ten proteinový řetězec jakoby dostaví tím, když to budete jako takhle hezky kombinovat. Jo? Plus spousta dalších prostě látek, který je různý v různých těch semínkách a oříšcích. Já jsem si namočila teďka slunečnici a kešu. Dáme si tam bylinky. Dáme si tam olej. Sůl. Z bylinek jsem použila teď jenom petržel a koriandr, ale potom na jaře prostě to, co roste na zahrádce. Kapneme tam trošku sojový omáčky. Já moc ráda používám tady to lahůdkový droždí, to určitě znáte, že? Neaktivní lahůdkový droždí, který tomu dodá takovou sírovou příchuť. Takže zase třeba, kdybyste neměli bylinky a přidali hodně toho lahůdkového droždí a rozmixovali to jenom se semínkama, tak z toho máte takovou příjemnou vlastně jakoby sírovou pomazánku. Tak. Zalijeme to vodou a já teďka teda budu zkoušet, jak nám to ten mixer vezme, protože je toho tam teďka víc, než jsem si myslela, že bude. Tak teďka budeme chvíli jenom mixovat.
Tak, myslím, že nám to úplně stačí. Tak já to ochutnám, než začnu rozdávat. Já bych řekla, že dobrý. Tak, teďka co s tou pomazánkou? Kromě namazání na chleba třeba. A povedla se úplně krásně. Zase, když budete dávat ty bylinky jako na dno a tu tekutější na dno, tak ono se vám to jako hezky chytne a potom rozmixujete i hmotu, která by jako normálně se třeba nechytala v tom mixéru, že by nešla rozmixovat. Ten, kdo nemáte doma dobrý mixér, tak stačí robot, v tom si to jakože předdělat a potom to normálně dojet tyčovým mixérem, který to nezvládne jako ze začátku, jo, ale potom prostě tu už trošku rozjetou hmotu, tak tím krásně jako můžete domixovat až do hladka. Tak. Já jsem vám tady chtěla jako předvést různé inspirace toho, co se fakt dá jako doma vytvořit, jo, hranolky ze zeleniny, z mrkve, z papriky, z okurky, nebo si můžete udělat takovýhle jako úžasný jednohubky. Tak a dozdobit to třeba zase jenom na hrubo nasekanýma ořechama. A když ty na hrubo nasekaný ořechy třeba zase smícháte s troškou toho lahutkového droždí, tak budete mít opravdu takovou jako alasírovou pomazánku. Tak já možná bych vás teďka jako pozvala k tomu stolu. Pojďte ochutnat to, co jsem tady tak rychle namixovala. Nabídněte si té zeleniny a můžete rovnou z toho. Že je to ještě teplý, že? Oni právě jako tím, když to jako trošku díl mixujete, tak si fakt úplně jednoduše můžete udělat i vlastně teplejší polívky. Slunečnice, kešu, petržel, trošička. Dávala jsem olivový. Extra panenský olivový, do těch pomazánek je zase fakt dát jako dobrý kvalitní olej, nebo to třeba jakoby nahoru, zase jako úplně další jako varianta, když to třeba nahoru zakapete dýňovým olejem, tak ono to chytí jako úplně jinou chuť a bude to jako fakt úplně jako luxusní mňamina. Když máte jako fakt připravenou, vemte tohle, jako hmotu, kterou si můžete rozmixovat a doochutit fakt jako do vaší jakýkoliv oblíbený příchutě. Jo? A tohle to můžete rozmixovat třeba s karipastou, jo? Nebo třeba kouřová paprika je do toho úplně úžasná, nebo chili papričky, nebo nevím, oregano, majoránka a budete to mít zase takový jako provencálský. Sušený rajčata jsou do toho ideální. Jo, určitě. Ta příprava je možná jak na sladko, tak na slano. Tohle je fakt jako jenom univerzální hmota, která je sama o sobě vlastně bez chuti. A můžete to ochutit tak i tak. Tohle je super třeba i na ráno na kaše. Že si to večer, jo, jakože když s tím budete chtít začít, s tou roztravou, tak je ideální v první řadě nakoupit různý druhy těch semínek a oříšků a potom se naučit namáčet si to večer. Fakt si dělat jako pravidelně tu přípravu večer, že si dáte, ono toho fakt stačí jako málo, po polívkových lžicích 3-4 lžice a máte takovej kopec kaše, že vám to prostě poleze aj ušima ven.
A je super si to připravit jako i na sladko, s tím, že to rozmixujete, do toho dáte sirup, do toho dáte kakao, datle do toho můžete rozmixovat a máte fakt jako hutnou kaši. A pak zase, když si nakrájíte ovoce, uděláte si ovocný salát a tu kaši si dáte na to, tak je z toho fakt jako úplně, úplně luxusní snídaně. No. Tak potom další vlastně jakoby využití tady tohodle, jo, když si uděláte jako ty pomazánky kopec a nevíte, co s tím, tak je super si k tomu doklíčit nějaký semínka. Úplně úžasné je do toho len, protože ten, jak právě to určitě znáte, že jo, že prostě pustí takovej sliz jako kolem sebe. A když to jako přimícháte, namočený len do té pomazánky, tak on se tak jakože příjemně, ono se to tak příjemně jako zahustí. No a potom, já to zamíchám do části a ukážu vám, co s tím dál. Tak tady do tohohle je fajn třeba i nastrouhat trošku mrkve, nebo třeba zelí, nebo rajčata na plátky. To je takový jakože naše, bych řekla, nejoblíbenější a nejosvědčenější, že to jakoby potom v tom výsledku tak nejlíp chutná. Zamíchat. A natřít buď to tady na ty silikonové proložky, anebo na ten pečící papír a nadělat si z toho krekry. Jo, já to tam nebudu natírat celý, tak zhruba takovouhle tloušťku, když jako dáte, tak budete mít ve výsledku zhruba takovýhle krekry. Jo? A zase ta variabilita je tam jako ohromná. Když budete mít hodně bylinek, nebudete vědět, co s nima, tak si třeba připravíte tu hmotu, nasekáte tam ty bylinky a ono se vám to prostě do toho tak krásně jako vpije. A vždycky, když se to vysuší, tak ta chuť ty bylinky jako hodně vystoupí. Takže můžete prostě zkoušet opravdu různý variace. Já tady mám pro vás na ochutnání krekry ze slunečnice, zelnu, tymiánu a zelí. To je jeden druh. Druhý druh je zase slunečnice, lněný semínko, sušený rajčata a cibule. Normální syrová cibule. Já to nakrájím na menší kousičky. No a když to vysušíte v té sušičce, záleží zase na tom, jak moc budete mít mokrou tu hmotu a jak tlustý to uděláte, ale určitě počítat tak ze 12 hodinama na to vysušení, tak aby vám tam nezůstala žádná voda. A takhle vám ty krekry potom vydrží, jsou, jak bych řekla, téměř nesmrtelný. A my si to takhle vždycky připravujeme na dovolenou. Když třeba jedeme jako na dlouhou cestu autem, tak je to super do auta. A k tomu si nakoupíme jenom avokáda, jo, a tady těma krekrama si jako vydlabujeme ty avokáda a jsou z toho úplně jako úžasný sneky. A nebo si zase můžete třeba udělat jako tady k tomuhle nějaký pesto bylinkový, že jenom namixujete bylinky s olejem a se solí a máte prostě fakt jako mňamku na večer. Tak já to možná nechám kolovat, že si to pošlete a ochutnejte. Nebo jestli máte chuť tady na to bylinkový, tak si klidně přijďte i nabrat. Potom další vlastně využití tady té jako pomazánky nebo jakéhokoliv toho oříškového dipu. Já si teda zkusím stoupnout takhle, abych nestála zády k vám, ale vy to zase neuvidíte úplně.
Já si možná stupnu, nevadí vám to, že budu stát takhle chvíli zády. Spiralizér znáte? Úžasná věc na ro špagety, ke kterým si potom můžete udělat fakt jako spoustu různých dipů. A je to zase, bych řekla, jako úplně úžasný tip třeba na večeři. Dá se to udělat jak z cukety, tak z okurky, tak z mrkve třeba. Z té mrkve je to těžší trošku. Z červené řepy. Je to jako úplně jednoduchá věc. Ale pro tu variabilitu toho jídla bych řekla úplně jako úžasná. Než si to prostě jako všechno normálně nakrouhat, že jo, nakrájet tak, jak jste zvyklí, tak si udělat něco takového jakože luxusnějšího. Na to prostě zase třeba něco takovýhleho jenom, nebo nějaký pesto ze sušených rajčat. Tam zase doporučuji sušený rajčata namočit si den předem a potom to rozmixovat. Můžete tam přihodit hrst nějakých oříšků a máte z toho prostě takovýhle fakt chutnej salátek. A když to ještě třeba posypete nasekanýma mandlema, tak to fakt jako bude vypadat i tak krásně slavnostně. Tak. Potom další věc, kterou jsem vás chtěla naučit, jsou rolky. Já využívám ten sushi papír a rýžový papír na zase jakoby další formu zabalení zeleniny. A k tomu si uděláme mandlový dip. Místo mandly můžete použít třeba arašidy, ono to chytne trošičku jinou příchuť. Tak tohle si namixujeme a tady do tohohle umíte někdo dělat sushi? Tak. Tady do toho nori papíru, tak si můžete buď to dát třeba jakoby část tady těch nakrouhaných špaget, zeleninu na třeba delší plátky, kus třeba i salátu a můžete to fakt prostě krásně kombinovat. Můžete si třeba jenom do mixéru nebo do robotu domácího dát květák nebo brokolici. A jak to začnete mixovat, tak oni se vám z toho nadělají takový jako malý kousičky, tak je to do toho výborný. A fakt jako tím sníte velké množství syrový zeleniny a ani vám to nepřijde. A můžete takhle jíst opravdu každý den něco jiného, nějaký jiný salát. Tak. Tak, já použiju teda trošku tady těch špaget. Já do toho funím, že? Já slyším, jak do toho tak nahlas dýchám. Tak, papriku. Vy na to asi teďka vůbec nevidíte, že? Salát. Vidíte na to? Jakože naplníte si to tak, jak kdybyste dělali jakože normálně sushi, takhle na prostředek. Zamotáte to. A ten papír vlastně sám o sobě drží a stačí jenom, aby trošku zvlhl. Já si budu muset skočit pro trochu vody. Můžete ty rolky si dělat jako větší, menší, stačí potom rozkrojit třeba jenom na půl. Avokádu teďka, když je. Teďka mají v Albertu fakt dobrý avokáda, moc doporučuju. Úplně vynikající je do toho, jo? A máte takovýhle jako
krásné rolky, takže fakt jako zdravá, rychlá večeře. My jsme, když jsme byli jako i, když jsme vlastně bydleli na pláži, tak jsme místo tady toho rolování, to nám přišlo jako hrozně, hrozně složitý a jako nadlouho, tak jsme si dělávali jako i takovýhle úžasný sushi jako jednohubky, že jsme si to natrhali ten papír a nakrájeli jsme si to avokádo, nakrájeli jsme si nějakou tu zeleninu a fakt jsme si toho dali jakoby takhle akorát na to jedno sousto. Tak, trošku toho avokáda, trošku toho salátu. Jo, a máte úplně prostě úžasný, rychlý jednohubky, takový jako dobrý snacky. A když byste si to chtěli připravit trošku slavnostnější, tak je dobrý fakt si to jakože hezky namočit ten papír, hezky to zarolovat, hezky to rozkrojit, ono to fakt jako potom bude nádherně vypadat. A já vám namixuju na ochutnání tady ještě jeden druh jako dipu takovýho, který je právě úžasný, zase s tou úplně, bych řekla, jako obyčejnou, jednoduchou chutí zeleniny. Krásně to jde do sebe. A tohle je prostě skvělý, buď to takhle s těma rolkama ze sushi papíru, anebo s rolkama z rýžového papíru. Tak já to nebudu vymývat, takže nám tam zůstane trošilinku tady toho, těch bylinek, ale to bych řekla, že vůbec nevadí, neurazí vás to někoho. Tak, já jsem si namočila ráno mandle, takže namáčený mandle. Tak, potom zázvor a česnek, to jsem si tady odložila. Tak, tady na tohle tak jeden stroužek česneku. Tak zhruba stejně jak toho česneku zázvoru. Tak, potom trošku oleje, protože já si budu muset teda zajít. Ne, mám tady ještě. Tak, trošku oleje. Potom kokosového syrupu trochu, anebo nějakého sladidla, záleží na tom, co používáte, jestli třeba rýžový syrup, ten kokosový syrup, ale tady do tohohle ten kokosový je jako fakt úžasný, že je takový pěkně výrazný. Tak třeba 2 polívkové lžíce zhruba toho syrupu. A už to jenom zalijeme vodou a já myslím, ještě trošku sojovky tam můžeme dát. A já si skočím pro trochu vody, nebo to zaliju tamhle tou citronovou. Kdybyste měl někdo žízeň, já jsem připravila tamhle na stranu karafy s vodou, tak si klidně nalejte. No, právě, že už ne, tady bylo... Aha, jo, já jsem si myslela, že jsem to využila všechno, děkuji. Tak a tady se nemusíme bát dát ty vody víc, fakt to zalít jako úplně, protože tohle bude dip, do kterého budeme namáčet ty rolky, takže to může být klidně řidší. Zase ochutnám. Mikrofon. Já myslím, že dobrý. Tak já to dám tady do toho druhého. A nakrájím možná trošku ještě třeba mrkve. Abyste mohli ochutnat.
Tak tady někdo, když by chtěl, tak by mohl vyzkoušet i ty sushi rolky, ale budou tu teda tak 4 lidi, který to zkusí. A nebo je tady někdo, kdo by si to chtěl třeba vyzkoušet a jí, který by si chtěl tu rolku tady svoji namotat a podělit se, tak pojďte. A můžete tam pro kamarády, kteří sedí, nebo ti, co sedí kolem vás, tak tady něco namotat. A já vás možná teda zase jako pozvu, pojďte ochutnat. Tady je ještě kousek toho celeru. Kousek. Tam ještě teda připravím toto. Tak, pojďte ochutnat. Tak, vy si tady vemte papír. Tady můžete trošku tý mrkve, tohoto. Já vám tady připravím ještě kousek třeba okurky. Okurka je do toho taky moc dobrá. A můžete si to tam skládat. A já vám skočím i pro tu vodu. Ne, ta voda je tady. Tak ještě vám potom ukážu jako ten trik na to, aby se to klidně do toho může jít jako i ta pomazánka. A zase jako jsou to dvě varianty, jo. Buď to uděláte s tou pomazánkou vevnitř, klidně to do toho jako zamotat jde a potom už nemusíte k tomu dělat žádný dip, anebo si tam dáte jenom prostě tu zeleninu a použijete ten dip, jako vytvoříte nějaký prostě dip. Tak a dejte si to úplně jako do kraju, tak aby vám to, jako abyste využila celý ten papír. Já vám tady ještě nakrájím takhle úplně jednoduše toho salátu a můžete si natrhat ten sushi papír na ty čtverečky a klidně si tam dát jako toho dipu. A udělat si jakoby tak ty jednohubečky. Tak, dovolením. Tak, ještě teda dokrájím mrkev. Tak, kde je slečna? Tak. Ještě mě neutíkejte, ještě nakrájím trošku mrkve. Já to zabalím s váma, jo? Tady je mrkev ještě na nabírání. Super. Je dobrý si to fakt dát až takhle jakože do těch krajů, tak abyste měla využitej celý ten papír. Tak a teďka je dobrý si tady nechat jako tu větší část a teďka to jako překlopte a snažte se to jako zmáčknout. Trošku jako, no, tak zmáčknout, jako až takhle. Takhle. Jakoby fakt to jako namačkat, jo, takhle namačkat a takhle jako namačkaný to potom zkusit jako srolovat. Já vám tady budu dělat asistentku a namočím vám ten papír. Když namočíte konec toho papíru, jo, tak on jako právě změkne a stane se lepivým. Tak můžem. Super. No, bez vám. Jo? Jo, bez vám. Tak. Nakrájíme. Tak. To nevadí, že to z toho trošku skáče. Tady máte ještě kousek těch sushi papírů, jestli si chcete vyzkoušet ty jednohubečky. Je to takový jako i příjemný jídlo na cestu, že fakt tohleto vám vydrží, nic to nezabere a když si k tomu kdekoliv koupíte třeba to avokádo, tak je to fakt jako vždycky velká mňamina. Nějakou chili nebo curry omáčku sebou a máte úplně super večeři. Můžete. Oni jak v tom byli malý kousky, tak se to asi... Tak to z toho padá, že? Trošku.
Tak já nakrájím ještě kousek mrkve. Tak tady ještě mrkev, tady jsou udělané ty rouky, které se trošku rozpadají, ale to bych řekla, že ničemu nevadí. Tady je ta jedna jednohubková. A já vám ještě ukážu, jak připravit takovýhle rolky tady s tím rýžovým papírem, protože je to zase jako hrozně fajn, když chcete pro někoho fakt udělat jako hezkou večeři, tak zabalit tu zeleninu do papíru a udělat tomu nějaký dip. Tady na tohle já vždycky používám talíř s teplou vodou, tak já si pro něj teďka zajdu, protože on ten papír v tom jako krásně změkne. Tak chvílečku. Jde to slyšet? Nebo teďka to tam asi slyší ani, že? Tak, s dovolením. Já tam mám horkou vodu, tak jenom abych vás nepolila. Tak. Takže, doporučuju teplou vodu. Si ji trošku zředím. Připravit si zase nějakou zeleninu, může být nastrouhaná, může tam být zelí třeba nakrouhaný, jakýkoliv salát, mrkev, červená paprika třeba, nebo ta okurka. Ten papír namočíme, on během chviličky krásně změkne. A je fakt jako potřeba, aby byl úplně měkej, aby se nelámal. Když byste si pořizovali ten, když byste kupovali rýžový papír, tak oni jsou dva druhy. Nevím teda, jak je to na tom jako rozpoznatelný. Já se vždycky ptám, když to jezdím na Olomouckou kupovat. Jeden ten rýžový papír je určený na smažení a jeden je jenom jakoby na ty rou věci. Že ten, když dáte jako na pánvičku, tak on se jakoby rozpustí. Se mě jednou taky takhle povedlo, fakt se to prostě úplně jako rozteče na té pánvice. A tenkrát jsem to ještě nevěděla, že jsou jako dva druhy, tak mi to přišlo jako fakt hodně zvláštní. No. Tak. Já vám to ukážu tak, abyste na to viděli i vzadu. Normálně na prostředek si to takhle naskládám jako na hromádku. Zakryju to takhle jako z obou stran. Vidíte na to trochu? Jo? A potom to zamotám tak, jak třeba tortilu, anebo ten sushi papír, že je jako dobrý, normálně si to jako překlopíte, je dobrý si to jako, že trošičku zmáčknout a to poznáte, prostě to je fakt jenom jako praxí, abyste získali ten cvik, jak moc to můžete zmáčknout, tak aby to bylo jako hezký, jako kompaktní.
ale aby se vám ten papír neroztrhl. No a teďka, když to necháte jako zaschnout, tak ona jak oschne ta voda, tak ono to zase trošičku jako zatuhne a máte takovýhle krásný rolky, které jsou jako ideální takhle s nějakým dipem. Tak, tady tohle, jestli si někdo chcete dát, to tady nechám, byste se někdo chtěl najíst trošku víc. Chcete si to někdo vyzkoušet? Chcete si někdo zkusit tu rolku z toho rýžového papíru? Nebo když byste někdo chtěl vyzkoušet roll špagety, si udělat, že tohle je jako, že úplně úžasný udělátko, tak ta možnost tady je. Tak pojďte. Pojďte obě. No a jinak je to teda vše, co jsem si pro vás připravila, protože většinou, když tady tyhle věci děláme jako na workshopech, tak tím, jak se ti lidi ptají a různě se jako zastavujeme u různých jako věcí a vymýšlíme jako spoustu různých jako variací a ingrediencí a tak, tak se to jako natáhne. Ale já myslím, že jsme toho za tu dobu stihli poměrně hodně. To je nori, mořská řasa. Uhum. Tak zkuste si to, že teďka už jako začíná ten papír hezky měknout, aby fakt byl jakože aspoň takhle měkej. Můžete si ho teda vyndat. Tak, dát tam zbytečky tady ty zeleninky, všechny ty zbytečky tam můžete naskládat. Tak. A už si tam můžete dát ten další, on jakože než zarolujete tady tenhle, tak ten váš tam jako hezky to hezky změkne. Tak teďka překlopit to na stranách. Tak teďka jakože když to máte takhle na dílku, tak takhle, jo. A teďka tak jak to suší, prostě překlopit to až jako přes celou tu hromádku. No a pořádně to jako zmáčknout, jo, mačkat a rolovat. Super. Tak je to takový jako rozjetější teďka, ale po 10. ruličce už byste jako přesně věděla, jak na to. Je to dobrý. Tak ten papír. Teďka ona, jak ta voda chládne, tak to bude trvat jako čím dál tím díl. Nemáte nějaký otázky? No, musíme počkat na ten papír, až změkne. To je rýžový papír, to je taky, jo? No, myslím, že jo. To se nemusí nějak začal improvovat. Zkoušeli jste někdo doma roztravu? Tak já bych byla moc ráda, kdyby vás tady ta jako drobná ukázka toho, co jsem vám tady převedla, tak nainspirovala trošku zařadit si to do toho jídelníčku. Fakt se toho nebát a začít s tím experimentovat s tím vědomím, že tam jako fakt nemáte co zkazit. Jo, namočíte si to večer, ráno to slejete, je potřeba tu vodu teda z toho slít, ideální to i třeba jako prolít ty semínka. Já když jsem byla na svým prvním raw kurzu v Americe, tak ten lektor říkal, že ty semínka, tak oni jakože trošku prdí, jakoby oni vylučují něco, takže je dobrý to jako spláchnout, jo, protože to něco, co jako vylučují, něco, co oni jakoby už potom nepotřebují, takže to jako vylučují ven, takže je dobrý to jako propláchnout. No a můžete si opravdu tu hmotu potom doochutit úplně podle toho, jaký vy máte chutě.
Jo, není to úplně jako o přesných receptech a návodech, jakože 20 deka karý pomazánky a 100 gramů slunečnicových semínek a špetka solí a 3 lžíce sojové omáčky. Vůbec. Fakt jako nebojte se experimentovat. Rozmixujte to, zkuste si tam dát jako úplně bylinky, sušený rajčata, citron, třeba citronovou si můžete udělat s tím lahůdkovým droždím. Opravdu jako úplně cokoliv. A vidíte, že i ty varianty, nebo ta variace toho, jak to potom doupravit a jak to využít jako na tom stole, tak je jako různá. Jo? Že si můžete nadělat z toho ty krekry, na to zase dát třeba to avokádo nebo nějakou jako jinou bylinkovou pomazánečku, dozdobit to nějakou třeba jenom jako nakrouhanou nebo nakrájenou zeleninkou. No a nebo když to potom uděláte zase jakoby na řidčejc, tak z toho máte úžasný dip. Čiže plitva do toho mlejka se vždy musí vyžívat ta voda, aby to nás jo. Jo, je to lepší, je to určitě lepší. Ono to potom jako jde i trošičku normálně cítit na chuti. Je to jako, je to jiný. Takhle je to takový jako čerstvější. Ne, nepovedlo se to. Tak to rozložme. Tady paní už odpozorovala chyby. Tak znova. No, tak na boky. Vždycky takhle, jak to máte jako na podél, tak ty boky nejdřív založit. Máte tady třeba nějaký osvědčený obklad na oříšky na svém? My bereme, no a teďka, jakože... nebo tam, kde to máte naskládané jako blíž k tomu okraji, tak tam je lepší jako začínat, abyste měla potom jako dlouhou dobu na to dorolování, aby se vám to tam jako krásně chytilo. Tak překlopit, zmáčknout a zamačkávat a rolovat. Super, teďka to bude úplně jako od profíka. Krásný, no, krásná je. A oříšky, něco bereme z Country Lifeu, něco bereme z Probia, něco bereme tady od brněnské firmy Oříšek, což je jako velký obchod s oříškama, takže ty zdroje jsou jako různý, no. Tak děkujem mnohokrát. Někdo další? Děkujem, že mám dotaz ke smutičkám. Jestli je dobrý to kombinovat se zeleninou, pro mě to je zelené listové, takže ovoce se zeleninou. Takže já to občas dělám, ale jak se na to člověk zvyká, než se na to zvyknu, tak to zažívání úplně nedává. Jestli toto kombinací nebo jestli... On se v zásadě jako říká, že se nemá kombinovat ovoce a zelenina, jo? Že třeba i jako džusy ovocno-zeleninový jako nejsou úplně to pravý ořechový. Tam zase jako, že třeba kořenová zelenina jde dobře s jabkem. Prostě je jako, že prokázaný, že se to jako dobře tráví. Jo? V těch smutičkách, já abych pravdu řekla, ani jako nevím, protože já tam vždycky přidávám jako ty saláty, něco, co se jako, že dobře rozmixuje a dobře se to potom jako chuťově snoubí třeba s tím, jako s tím tropickým ovocem. Takže mám to opravdu vyzkoušený, hlavně třeba s tou listovou zeleninou, protože třeba takový jako mrkvový smutý by třeba ani jako nebylo dobrý. Zase naopak, když si uděláte mrkvovou polívku, že rozmixujete mrkev a tak, abyste to měla zase jakoby proteinově bohatější, tak tam dáte lžíci nějakých naklíčených semínek a oříšku, jo. A tak můžete opravdu zůstat třeba jenom jako na té mrkvi. Dělat si to jednodruhový, to je prostě podle mě úplně úžasný. Tak já vám asi děkuju za pozornost a popřeju vám krásný večer. A pokud by vás zajímalo jako tady tohle, ještě se tomu třeba pověnovat víc, vyzkoušet si to fakt, jako, že si to sami vyzkoušíte, nebo že společně uděláme i ty sladké varianty, různé dorty a zákusky a tak, tak já mi vám jednou za měsíc kurz, kde si zvu právě tak kolem 6 lidí max, tak aby to bylo takový komunikativnější, aby to fakt jako nebyla ta přednáška, ale abyste se mohli co nejvíc vyptat, abyste si to mohli vyzkoušet, abyste ochutnali právě i ty sladké varianty. Tak děkuji a krásný večer.